Ahoy, it's over. Somebody's crying and somebody's celebrating. We spent together 4 days full of handball and joy. Are you ready for our last show? It starts now. Jsme ve Freestyle parku Kolbenka a spolu se mnou tady jsou holky z Nového Jičína, které vyhrály fotosoutěž. Holky, já jsem tu fotku viděla. Vy jste tam byli převlečený za superhrdinky. Čí to byl nápad? Tak nějak jsme se na tom domluvili v šatně všechny po zápase, protože jsme si říkali, že ježiš, to je škoda, že jsme se do té soutěže nepřihlásili. A já jsem takhle vlastně držela ručník kolem krku a holky nějak, ježiš, teď vypadáš jak superhrdinka, měli jsme si koupit kostýmy. A já jsem jako říkala, co kdybychom se takhle dali ručníky a udělali bychom jako takové super handball dívky, jako nebo něco takového. A tak nás jako napadlo, že vlastně využijeme ještě nejmenší hráčku našeho týmu, která má tak 1,50 m, že ji posadíme na branku, ukáže svaly a tak nějak to celé vzniklo, všechny jsme dali hlavy dohromady a bylo to. Holky, to skákání tady na Kolbence mají za sebou. Holky, jaký to bylo? Super! Dali byste to ještě jednou? Jo! Praje pokaz! I've got guys from Slovenia, they just won bronze medal. Guys, how do you feel? Amazing! Amazing, it's a great feeling to win a champion, to be a third place here. It's amazing, I can't describe it. How hard was it, you know, the all tournament? I don't know, it was very hard. It was tough. Many matches. But we won the third place. What was the hardest moment of tournament, like? The last match, definitely the last match. The last shot, the last seconds. Serbia just won bronze medal, so guys, how do you feel about it? We are amazing, very happy. We are the best, fucking the best. Mám tady starší žákyně z Mostu, které vybojovali bronzovou medaili, ale nutno podotknout, že to byl zápas opravdu na krev, bojovalo se do posledních vteřin. Holky, co mi k tomu řeknete? Já bych řekla, že soupeři byli rozhodně vyrovnaní, ale chtěla jsem říct, že strach na hřiště nepatří, štěstí přeje připraveným, hlavně se z toho neposrat! Hi all, Jaro and Lucka again here and we have a last competition for today. Synchronized hamburger eating. So, let's eat it! So let's see the performance of Adam and Tomáš from Kúpele Bojnice. And now, let's see the food performance of Team 2 from Bisek. Check it out! Ah!
I don't know how you about you, but me, I'm totally full. Me too, but anyway, thank you Burger King for your partnership. And now it's time for the winners. You can watch their goals and feelings. You can watch their great emotions as well. Let's watch it. Hello, let me welcome here in the final studio of Prague Handball Cup the winner of women's D category team from Serbia, RK Beograd. Congratulations, girls. How did you enjoy the final match? Yes. Yes. Yeah. It seems that that you won by 6-0. Was it so easy for you? Yeah. Maybe. Anyway, you are the winner, so the best team of the Prague Handball Cup. How did you enjoy the tournament? Yes. It was very good. Yeah. Okay, so girls, big congratulations to your team. Enjoy this moment and have a safe journey to home. Mali pao bi se popeo na stomak. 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 Vítám u nás ve studiu vítěze Prague Handball Cup 2018 kategorii chlapci B, tým HK Lovosice. Obrovská gratulace lovcům, prošli turnajem bez porážky, bylo to tak jednoduché, trenére? Bez porážky jsme prošli celý turnaj, úplně fantastická atmosféra v družstvu, všichni šli za vítězství od prvního zápasu. I to, ten finálový zápas vypadal také dost jednoznačně, až na ten začátek, jak jste ho viděli? Celý turnaj máme problémy ze začátky a rozjíždíme se až v páté minutě a to nastalo i tady. Nicméně nakonec vítězný obrat, lovci Lovosice je vítězem letošního ročníku. Jak se vám líbilo, kluci, v Praze na Pragáči? Okay! Takže příští rok se zase uvidíme? Yeah! Skvělý. Vítěz kategorie chlapci B, tým HK Lovosice. Yeah! Vítěznému finále. První otázka na paní trenérku. Ten začátek nebo spíš ta první polovina nevypadala úplně růžově. Nakonec se nám to podařilo otočit. Jak jste viděla to utkání? No, není to úplně pravda. My, jelikož obhajujeme loňský rok, tak jsme si s holkama řekli, že to uděláme trošku napínavý, aby se to líbilo divákům, protože házená je krásný sport a my ho potřebujeme propagovat. Takže začneme zlehka a budeme přidávat, aby to pak dopadlo, jak to dopadlo. Thank you.
nadšený, prostě to nejde popsat, ten nejlepší turnaj, co existuje. Chcete to popsat nějakou emocí, nějakým jako výkřikem? Welcome in our studio, team from Leipzig, the winner of men's category C, Leipzig! Congratulations, guys! How was the final game? It was really intense and so close at the end. Yes. I could see that you scored the last goal in the very few, in the very last second. So it was a thrill for you. Yes. How was the World Tournament for you? How did you enjoy it? It was really nice. It was the best feel at this tournament. Vítám u nás ve finálovém studiu vítězky nejmladší kategorie dívek, kterými se stala DHC Plzeň. Holky, obrovská gratulace pro vás. Vy jste jako nejmladší kategorie sice nehráli tady na Podvinné mlýně finálový zápas, ale hráli jste tady tu exhibici s klukama. Nebudu se ptát, jaký to je hrát proti klukům, protože jste zvyklí, ale jaký to je hrát proti klukům v takhle našlapaný hale. Pane trenére. Pro holky určitě úplně něco neuvěřitelného v téhle atmosféře tady se hrát zápas před tolika lidma. Obrovská zkušenost a přínos do budoucna určitě. Děkujeme za tu možnost, že jsme tady mohli hrát. Jsme samozřejmě rádi, věřím, že pro holky to je nezapomenutelný zážitek, stejně jako celý Pragáč. Jak se vám holky líbilo v Praze? Dobře! Zkuste to ještě víc, jak se vám líbilo v Praze? Dobře! Vítám u nás ze studiu vítěze nejmladší chlapecké kategorie, kterými se stal tým Talentu Plzeň! Yeah! Ahoj kluci, velká gratulace k tomu triumfu. Který zápas byl pro vás nejtěžší? Tu Dukla. To bylo nějaké čtvrtfinále, nebo co to bylo to zápas? To bylo ve skupině. Skupinové kolo. Jo. Takže semifinále už byla procházka růžovým sadem. Jo. Super, jak se vám líbilo v Praze? Krásný. Takže příští rok se můžeme těšit na to, že tady budete obhajovat to prvenství. Snad jo. Skvělý. Akorát mladších já. Samozřejmě v kategorii výš. Moc se na vás těšíme už za rok. A teďka nám předvěte, jaký vítězný pokřik. Tohle byl tým Talentu Plzeň. Let me welcome here in the final studio, winner of the women's B category, Danish team FIF! Welcome girls, congratulations to all of you! How was the game, how was the final match? It was an okay game, we played really good in defense, and we played with good discipline, and then we win, so that's nice. But it wasn't probably the most difficult match for you during the tournament. No, the semi-final against Skanderborg was a tough match. This match we played good and it was a safe victory. Okay. Girls, how did you like the tournament? How did you like it here in Prague? It was very nice to play. Yeah. So I think it's okay. Will you come next year? Yes, definitely. Okay, so that's nice. It was the winner of women's B category, Danish team FIF. Let me welcome here in the
final stadium, the winner of men's B category, Danish team TIK. Okay, welcome boys, congratulations. It was a very tough game and I could see there was a thriller at the end and only the brilliant save of your goalkeeper saved the victory. How did you see the match? We play a very bad game, but the Red Hat is very good and our goalkeeper is very important. Yes. Okay, how did you enjoy the tournament? How did you enjoy the Prague? It was, it was funny. Funny? Funny. Okay, so will you come the next year? Yes, yes, yes. I come again. Yes. Okay. Okay. So that was the Danish team, TIK, and the winner of the men's B category. Welcome here the winner of the oldest women's category, Danish team Skanderborg. Welcome, girl. Congratulations. It was really a thriller there during the final. How did you see the match? How did I see the match? Yeah. We played a very good defense and we're just so happy and we gave 100% of ourselves and we're just very happy right now. Okay. Super. I have one question to you also. There were a shutout after the match. Yeah. Is there somebody who didn't want to go for the shutout? Well, I didn't ask them. So everybody knew that they can do it, yeah? Okay, it's great. How did you enjoy the tournament? How did you enjoy Prague? Fine, thanks. No, it was nice. Wonderful. Yes. Perfect, so I hope to see some of you next year here in Prague. The winner of the oldest category of men's A. Let me welcome German team Gelnhauser. Yeah! I have one question to the trainer. How did you see the final match? My team is very good started in the game, and then when we have the change, they make a great game. You can see that any other words are useless, so this is the winner of the oldest category. Have lots on. This is the end. We really enjoyed it with you. Safe trip and see you next year.